situace je taková, že tahle ta polovina je od umělce, který si říká Ekiem. Za mě je to jako most fantastic street art. A teďka právě v době koronaviru tak vypustil ven svou grafiku s tím, že kdo chce, tak může k němu jako dokreslit tu druhou půlku. A to je jako, to musel jsem do toho jít, to jsem musel udělat, to je prostě pro mě tady, kámo, tady, hej, tuto srdiečko. To je pro mě srdcová záležitost. Jasně, všetci streamujou Valorant, ty vole, jasně. Však, co si myslíš, já ho mám taky v pozadí puštěný, co kdyby mě to droplo? Nazdar, nazdar. Takže já vás všechny zdravím na dnešním streamu, už dlouho žádnej stream, ani žádnej, tyjo, jak se tomu nadává, pokec nebyl. A takovýhle kreslící stream jsme tady už mega dlouho neměli, takže jdem se vrhnout na to, hnedka vám řeknu, o co půjde. Dnešní téma zní, jak si to dobře urobit. Takže dneska tady mám nějaký obrázky od pana Ekiema, což je za mě jako jeden z nejlepších street arterů, jeden z nejlepších nálepkářů, kteří mě momentálně vůbec napadají. Tohle je on. Tak, ukaž se, mám to na ploše. Takže tady tenhle ten kočičák dal výzvu na svým instáči o dokreslení k jeho kočce prostě nějaký svý dílo a jako co je větší výzva než pro někoho, kdo kreslí prostě myši, aby udělal prostě, aby dokončil tady jeho prostě práci. To je prostě věc, to je must have, chápeš, jo. Takže já se jdu do toho pustit, protože toto bude prostě nejvíc jako must have. Toto prostě jako potřebuju. Jinak budu moc rád, když to pozdílíte, když to někam pošlete. Když sem dostaneme dneska trošku víc lidí. Schválně jsem změnil time streamu, zajímá mě, jaký to bude mít dopad, ale jsou tady furt jenom moji boys. Odměna je už jenom to, že ten člověk to prostě sdílí u sebe na Instagramu a myslím, že s trochou štěstí by s ním šlo určitě domluvit i to, aby tu věc jsem mohl já sám jako použít. Třeba do své sbírky nebo tak něco, takže už to je pro mě jako must have, jenom to prostě mít, jenom mít tu možnost s ním udělat takovýhle feed, to je prostě už toho je pro mě hrozně moc. Ale já budu muset asi teda dneska udělat myš trošku jiným způsobem. Ostatně já bych mohl dělat kámo kočku, když já dělám mají kočky. Já dělám kočky a myši. Haha, tak to je úlet. Keď urobíš myš, bude tohle, jasně, já neříkám, že ne, já si jenom jsem chtěl tady podchytit ten jeho tvar, abych měl ty propozice, do kterých tu myš musím nacpat, víš? Což je pro mě teďka dost důležitý, aby to mělo, víš, nějaký štýl. Damn son, we are making a collabo with Ekiem on my livestream, check Twitch TV, Studio Dvojan, ok? Ekiem and Miko Pico on Twitch TV, Studio Dvojan. Let's go and come on. Yes, tak jo. Na IG jsem to nahrál. Snad tam někdo dotepe. Byla by to pecka. Ty vole, Bixby vzal roha. Bixby šel koukat, vole, na Viktorku. To je úplně zřejmý, bo. To vyhlazování je někdy fakt úplně na hovno. Tady má takový křížek. Tak křížek zachováme. Přemýšlím nad tím, že tu myš ukončím nějakým takovým krvavým stylem, ty vole. Tak aby to navázalo tady samozřejmě na ten jeho tvar.
ale bude namočená do farby. Jinak snažím se teďka maximálním stylem, maximální efekt prostě hypovat stránku Studio Dvojan. Fakt dávám tomu hodně. Mám za sebou první webinář, první takový workshop o Facebook, takzvaně úspěch na Facebooku. A teďka v pátek mě čeká další webinář, zase další 2-3 hoďky. Tak doufám, že nám to začne něco konečně přinášet, protože už jenom ty čísla jsou sami o sobě jako o dost vyšší, takže uvidíme, no. Dneska to bylo nějaký zabržděný teda, ale myslím si, že by to mohlo být v pohodě. Teďka by to chtělo nasadit to myší ucho, ale co by neměla být asi první. Možná, jo. To prostě nejde, já prostě nemůžu mít ty vole větší myš, než má prostě Ekiem kočku, to prostě nejde. Ale myš má prostě velký ucho, sorry kámo. Myš má velký ucho. Takže mě to mrzí, ale já nevím, jakým jiným způsobem to pojmout. Já už zkusím jako zmenšit, ale jo, jako kdyby, a to by asi šlo, člověče. Kdyby nebyla tak drasticky velká. Jo, to je very good. To si myslím, že je už docela jako únosný. To bych unes i já. Mr. Ekiem už zareagoval. Vole, já mám všecko, kámo. To je prostě potřeba. To jsou takzvaný must have věci. Ale to je, chápeš, to není. Ne, takhle mě to vyhovuje. Takhle mě to vyhovuje. Každopádně víš co, jako mít TikTok, to není o tom, jako mít TikTok a dělat na tom TikToku kraviny. Dělat na tom kraviny a tancovat do písniček a polejvat se vodou a jezdit po prdeli po schodech. To není, ole, o tom dospělej. Dospělácký TikTok je o tom, že velmi snadno na něm natočíš prostě storíčko, hele, to 15-sekundový nebo 10-sekundový. Teďka nevím, není to důležitý. Prostě natočíš na něm velmi snadno to storíčko. S funkcema, který Instagram vůbec nemá. Jo, pauzování ve videu, dávání efektů, dávání zvuků, různých nastříhaných zvuků, nastavování hlasitostí, barevnosti, všechno. Ten TikTok je v tomhle naprosto geniální. A ty to natočíš za 15 sekund takhle v ruce, vole, v telefonu, a pak to jenom přesdílíš tam, kam potřebuješ. O tom ten nástroj pro mě, ne o tom natáčet ty, vole, tiktokácký videa. To je jako fakt ne. Jasně, hele, lidi, co já sled, tak víš co, běž na TikTok a podívej se třeba, co tam natáčí Petr Mára. Ať máš jako představu o tom, co to je dospělácký TikTok. Já jdu makat, ať tady tohle zmáknem. Protože tohle chci mít za dnešní stream hotový. Kolik mi zbývá baterky? Už tam zaplý od rána ten tablet. Zbývá 50% baterie. To znamená, že od rána jsem vybil 50% baterie. To je docela pohodě. A to jsou takzvaný prostě stínovačky, které jsou tady prostě pro mě nutné. Nebo spíš jako zóny, ve kterých to bude stínovaný. Jo, ale na to se nesmíš koukat jako, aby schodil ty koukat na TikTok. To by ti prostě z toho mohlo, vole, prasknout vejce. No a v jakých barevných tónech se mám hejbat, tyjo? Já si nevím, jestli chci dělat jako růžovou myš. Ale tak mohl bych ve finále, že? Ale yes. Hej, to není vůbec špatná idea s tou žlutou. Udělat vlastně ty barvy obráceně. Udělat jako žlutou myš a růžový doplňky. To by šlo. Streamuješ občas i fofrkáru na nekámu. Teďka jsem nejel pomalem měsíc v autě jinam než do obchodu.
to musíš právě kreslit live s tím streamem, co ta Táňa má. To znamená, jestli to trvá hodinu a půl, tak to musí za hodinu a půl taky nakreslit. Ne, to první jsem vůbec nedal, to druhý teda už jo, ale to první to vůbec nešlo. To jsem dělal snad 4 hodiny. Ale já si to pro jistotu savenu. Abych o to zase nepřišel, jako je mým dobrým zvykem. No, to je přesně ono, ty vole. Takový lak, ty vole. Tak takhle se mi tablet ještě nikdy nesek, ty vole. No nic, uložíme to jako něco jinýho, jo. Jasně, to je přesně ono. To je přesně ono. A jdem na to. Naladíme tady hezky stíny. Nestaje na obrazovku, když máš v ruce tušku, se říká. Nevím, mám takový zvláštní pocit, že ten Asus se mnou už nechce být kamarád a že by byl radši, kdybych si pořídil iPad Pro. Já si to myslím, on si to taky nejspíš myslí. A jo, já už něco bylo za chybu. To je to vyhlazování. A on to nedokázal tak rychle spočíst. Ale on ten iPad Pro přijde. On prostě přijde, protože musí přijít. Protože to je nutné. Must have. To je takzvaný must have. Ono ve skutečnosti, to co je tady oranžový, ty tvary, tak potom zpracuju tak, že to bude tady těma tečkama. Ale nechci tady, abyste tady seděli a koukali se prostě 2 hodiny na to, jak dělám takhle prostě tečky. To prostě nechceš. To jsou hrozně obří plochy, které budu muset vytečkovat, tyjo. Jakože mega plochy. Takhle to vypadá strašně, vole. Takhle to vypadá fakt hrozně. Každopádně těch ploch na vytečkování je tady spousta, no. Pusu bysme měli teďka voko. Čoko voko. Jako, já nevím, jestli to voko by mělo mít prostě růžový, tyjo. Já o tom nejsem úplně přesvědčený. Co si vymyslíte? Měl by mít Míšák růžový voko, když tam dělám takhle jako záměrně otočený barvy? Nebo by měl mít voko normálně bílý, tak jak to prostě normálně lidi, myši mají? To mě docela zajímalo, jak se na tohle díváte. Situace je taková, že tahle ta polovina je od umělce, který si říká Ekiem. Za mě je to jako most fantastic street arter. A teďka právě v době koronaviru tak vypustil ven svou grafiku s tím, že kdo chce, tak může k němu jako dokreslit tu druhou půlku. A to je jako, to musel jsem do toho jít, to jsem musel udělat, to je prostě pro mě tady, kámo, tady, hej, tuto, srdiečko. To je pro mě srdcová záležitost. Jinak jsem si objednal 3 metry oranžové látky Studio Run, chápeš, pěkně za sebe, aby to pěkně vypadalo. Hele, tak já jdu zkusit bílou. Ale já si tady nahodím novou vrstvu, hodím tam růžovou a uvidíme, jak to bude vypadat. Já myslím, že tomu nemusím dát ani druhou vrstvu. Protože ta růžová vypadá vlastně blbě. OK, takže to oko ještě teda doděláme.
To bychom měli. A jestli se nepletu, tak... A, ještě korunku. No ale teda korunku jakou? Korunku musíme dát tím pádem bílou. Korunka musí být tím pádem bílá. Takže udáme pěkně do bílé vrstvy. No tak řekni, nevypadá to náhodou prostě líp, to bílý oko. Hnědý oko nejlepší, kámo, ty jaký CBD si kouřil. Potom přemýšlím ale nad tím, že i vnitřek ucha by měl být bílej. Vlastně a proto tam mám nastavenou oranžovou. Jo, jako musím říct, ježiš, tady mám nějaký fail, ty vole. Dobrý. No a teďka potřebuji udělat ty tvary. A teďka přichází jako na věc mega finta. Šupnu tam další vrstvu. To bude černá vrstva. A všecko uděláme pomocí tvarovátka. Pomocí tvarovátka, tvarovátko je tady úplně naprosto geniální věc. Ty. I když už ji můžu dělat vlastně podle kruhu asi. Ne, už ji udělám podle kruhu, ne podle tvarovátka. Budu muset asi kousek po kousku, protože jinak to dokopy nedám. Je to cheater. Je tak, když nikomu nahraješ na smyč. Je čas asi nastavit jako průhlednost 100%, že jo? Protože už mě to nebaví to furt vybarovat dvakrát za sebou. Navíc černou pak hodím dvakrát přes sebe a ona bude černá. Dejte mi sekundu, já mám teďka úplně ideál týme na nafocení miniaturky. Žádná karta, vole. Takže vezmu si svou kapesní hračičku. Kterou je můj Olymp Hnusík. Yes, tak miniaturu máme. A jdem pracovat dále. Nemyslete si, že lelkuju, vzdělávám se, ale makám na sobě, abych vám mohl nabídnout lepší a více služeb. Aktuálně se vzdělávám v kurzu TN Letters a Letter Art, takže z tohoto kurzu budu dát příspěvky bla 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 bla. Odpověď, tyvo. Marketingový výkřiky typu makání na sobě, využívání čehokoliv na max a zvyšování skills jsou fakt k smíchu. Ale kdo potřebuje, ať zaplatí motivačním řečníkům, workshopům a kurzům do Aleluja. Zaplať, zúčastní se a za 2 týdny o tom nevíš. Good luck. Kdo se zastaví, aby se podíval do hlubin obrazu? What the hell, jako. Cože? Co to je z... Já myslím, že tady ten týbek spíš byl jako motivační výkřik. Prostě, kdybych na tom kurzu nebyl, tak neumím prostě některý způsoby psaní, ty vole. Který mě živí, jako ten borec, je dobře výjimit. To je dobrý výjimit, přátelé.
Potřeba jsem vypustit párku. Ne, já to vůbec nechápu tady tohle. Jako kdybych tam napsal, zúčastnil jsem se kurzu, kde jsem se dozvěděl, jak vydělávat peníze, pojď se zúčastnit taky. OK, tak je to prostě nějaký blábol. Ale tady, ty krásu, to jsem vůbec nepobral. Tak jdeme dále. Že jsem vůbec někam něco psal. Přemýšlím, že mu to kousnutí necháme jenom jedno asi. Je takový čistější. Bráško, ty si ještě na mým YouTube nedal odběr? A nemáš zapnutý zvoneček? No nic, tak bílý skvrny na oko si nechám až na fajno. Tak tady teda koukám, že nám tady vyčuhuje růžena. Hej růžo, zalez! Jako musím říct, že mě to mega baví. Ani se mi ten stream nechce vypínat po těch 2 hodinách. Takový to, když ti prostě z tabletu zmiznou úplně všechny ikony, vole. Mě už z toho tabletu fakt hrabe. No nic, musíme to prostě nějak zachovat, kdyby to nahoru spadlo. Protože já fakt nevím, jak jinak to udělat. Tak si to aspoň vyscreenu, nebo... Jiný nápad mě fakt nenapadá, jak to prostě udělat. Třeba když to zhodím a zapnu, tak to znovu naskočí. Vole Autodesk, co ti jebe, vole? Je to tam... Foj. Teď mi bylo trošku jako zle. Každopádně dramatickou chvilku máme za sebou. Jo. Já si myslím, že to vypadá mega, jak by řekl Loko, je to popičovka. Dost vážně přemýšlím nad tím, že tu bílou korunku nechám takhle, jako normálně bílou, bez obtáhnutí. Ono to není dost pořádně vidět. Jo, vidíš, to tam je bílá a šedá. A možná už tak to si nechám. Jdem na zubiska. No nic přátelé, já si myslím, že tohle to máme, já si myslím, že to dopadlo o dost líp, než jsem doufal, že to dopadne. Takže takhle to asi dneska ukončíme. Já vám moc děkuju, že jste došli, že jste se přišli mrknout právě tady na tohle dílo. Přeju vám všem krásnej večer, přeju vám všem krásnou dobrou noc a díky moc, že jste došli.